Zdravím vás, jsem Petr Mach, předseda strany svobodných občanů. Chcete omezit stát a rozhazovačnou vládu? Aby místo vysokých daní a zbytečných úřadů ekonomika opět prosperovala? A aby lidi měli práci? Tak omezme moc politiků. Nedovolme jim zadlužovat naši zemi a zvyšovat daně. Zastavme to okrádání skrze zákony. Pojďme do toho společně a zvolme svobodné do parlamentu.